natáčíme třetí challenge, nebo já nevím. To bude jenom mouka. Kdo nezná ten challenge Mouka Songs, prostě dáme lžičku mouky do pusy a musíme zaspívat písničku. A ten druhý to musí uhodnout. To je dobré. No, máme tady pytlíky, vodu. A nalíješ mi prosím ještě vodu. Tady je Aneta. Ona bude zpívat na konci písničku, který musíte uhodnout a zase a napsat komentáře. Děkuji. Tak, jenom mi Aneta přesne vodu. Wendy! Děkuji. Tak jo, začneme, já začnu. Jako vždycky jsem nejlepší, prostě. Ale budeme si brát hodně, jo? Jasně. To bude pak vtipný, víš? Nic, tam je moje segra, totiž ona se dívá na pohádky, takže. Nic, dívejte dál. Ty boho, to není prostě. No si čekaj. Tak Aneta pak bude luxovat. Tak dobře, to si luxovala minule já. Včera? Ne, to bylo dávno. Začnem. To byla dobrá. Fuj, to je nechutný. Což to ne. Ještě si nepiju. Dobrý. Ty. Ale aby se mi znala, jo? Že kdo bude znát? Já už jen nějakou písničku. Ne. Jaká je moje lžička vlastně? Tohle. Ne, no. To je strašně vtipný, mě to což nepřipadalo. Já už nevím. Můžu? Ještě jednu písničku. Aha. Uh-huh. A mám to. Ale hlavně se neudus, protože to můžeš. Co jsem ti neřekla? Gentleman. Gentleman. Nebo já myslím, že už to stačí a ne to pojď. Teď Aneta vám zaspívá nějakou písničku, kterou musíte že uhodnout na komentáři. Pojď Wendy pryč. Čau. Máš vodu, nějakou si vem vodu. To mám, podaš mi? To je ta Anety voda. Sorry. Ano. Chceš ty promluvit, ne? Dět. Dobrý, hlavně se můžeš udusit, ale to nevadí. Vadí, že se udusíš. No, ale... Když to víme, tak to nebudeme říkat, jo? Pak ještě sem všichni půjdem. Uděláme tohle. No, co dále, to neslyšela. Na hlas ještě jsem ne. Neslyšela. Já taky ne, na hlas myslíš. Co? Já nevím. Hodně si vím. A hodně na hlas myslíš.
to pak řekne, co to je. Tak dobře. Teď jdeme a uděláme tohle, holky, dívejte. Počkej, ještě ne. No, vem si ji hodně. Jasně. Dobře. Děkuji. Anet, vem si na ruku. Jasně, jo. Už jsme co budem dělat. No, to je jasný. Tak třeba jedna teď, jo, Aneta. Anet. Co myslíš, že budem dělat? Angela. No, co je? Pojď sem. Ukaž mi to. Jo, jo, jo. Anet, budeš tohle dělat taky, jo? Co? Tohle. Jo. Jo, tak jo. Na tři, dva, jedna, jo? Tři, dva, jedna, teď. Počkej, ještě udělám tohle. Sněží! No to je? Tak jo, doufám, že se vám líbilo tohle video, lajkujte. Píšte komentáře a sledujte nás. Tak ahoj!